Zdar tady Storyda, vítám u dalšího výtečního komentáře. Dneska se podíváme na to, co Maláčová řekla v pořadu 168 hodin o Babišovi. Jestli je správně, že to Česká televize odvysílala a jestli je správně, že to Maláčová řekla. Tak jdem na to. Tak, točím to už po třetí, tak už to snad vyjde. No, každopádně. Každý pondělí ráno, když dělám snídani, tak si pouštím k tomu 168 hodin. Oni to vysílají v neděli, že jo, to většinou nestíhám, takže ráno si to takhle pustím. No a dneska, když jsem se na to díval a byla tam ta krásná věta od Maláčový, tak jsem si hnedka říkal dobré velký halo na sítích o tom, jestli za 168 hodin udělali nějaký přešlap nebo neudělali a co, proč to ta Maláčová řekla, nebo jestli to vůbec má právo říkat a tak. A taky, že se to tak stalo, hnedka teďka minimálně v mý bublině už se to řeší na Twitteru a tak. Už se to řeší i v médiích, jsem viděl nějaké vyjádření na i rozhlasu. A dobře se podle mě k tomu vyjádřil Miloš Čermák na Twitteru, který tam psal, že půlka republiky bude řešit, jestli vůbec Maláčová měla líst do té vlády, když si tohle myslí o Babišovi, nebo a druhá půlka o tom, jestli Česká televize to mohla odvysílat. A přitom možná nám unikne ta důležitá otázka, jestli Babiš je debil nebo není. Já v tomhle videu nebudu řešit Babiše, tu důležitou otázku, protože o Babišovi jsem mluvil hodněkrát v minulém videu taky, řekl jsem o něm horší věci než tohleto. Dneska budu právě řešit spíš tu otázku, proč to ta Maláčová řekla a jestli to ty média můžou takhle odvysílat. Nejdřív se podíváme teda na tu Maláčovou a na tu událost a pak si řekneme něco k tomu, jestli je v pořádku, že to ty média odvysílali. Já vám dám malý spoiler, protože já si myslím, že to je správně, že to takhle odvysílali, ale nejenom, ne v tomhle případě konkrétním, ale z obecného hlediska, o tom si právě něco pak řekneme. Nejdřív teda k té události já zareaguju na pár jako názorů, který kolem toho kolujou. První, co chci říct, je to, že Maláčová prostě věděla, že je s novinářema. A nemusela to prostě říkat. Ona se vyjádřila, že to byly nějaké emoce. Já si zase říkám, jako, proč si myslí, že to těm novinářům může říct? To jsou jako nějaký kamarádi nebo něco takového, já se k tomu asi možná ještě dostanu. Jo, ale ona s nima podle mě nemá tak jako důvěrný vztah, aby s nima sdílela nějaké věci. A nebo naopak tam možná takovýhle důvěrný vztah s těma novinářema je. Ale potom si něco řekneme. Podle mě prostě ona věděla, že je s těma novinářema a nemusela to vůbec říkat. Další názor, co jsem chytil, byl to, že to vlastně utrousila nějak záměrně, že to byla jako nějaká taktika ČSSD před volbama nebo něco takového. Za prvý teda musím říct to, že to rozhodně takhle nebylo už z toho důvodu, že takhle to ČSSD prostě, že takhle chytrý nejsou. Respektive jejich PR není na takovýmhle levelu, takovýhle detaily můžete řešit, když to základní PR máte pokrytý, nejste strana, která je před vlastně rozpadem nebo před totálním selháním. Takže aby na takovýhle úrovni řešili prostě takovýhle vrtění psem, to prostě na to podle mě nemají. Druhá věc je, že i kdyby to tak bylo, tak za mě je to v pohodě, ať klidně takhle tím psem vrtěj, protože pak jsme tady my, diváci nebo média, kteří to mají jako rozkrýt, dodat tomu ten kontext a říct, hele, tohle, prostě ona se vyjadřovala takhle, tohle, tamhle, teď se to vyjadřování proměňuje v čase, zatím bude něco prostě dalšího a komentátoři by to měli komentovat a tak. Takže prostě, ale každopádně to záměrně neutrousila, ona se sama taky vyjádřila, že to bylo nějaký emoční prostě vyjádření a tak. Další, co se řeší, je to, že se Maláčová vlastně dozví zítra v novinách v Mladý frontě, že vlastně už nechce být ministryní, což je takový running joke ohledně ministrů vlády Babiše, který postupně prostě končí a dozvírají se to z novin a ne od Babiše. Každopádně tohle se samozřejmě taky nestane, protože Maláčová není v ANO, je v ČSSD a Máček ji prostě podrží. Zároveň, když prostě se Babiš nezbavil Petříčka, který je ostřelovaný mnohem víc a za mnohem jako závažnější věci a furt tam drží, tak prostě Maláčová je v pohodě a nic se jí v tomhle ohledu nestane, takže se nebojte. Další věc, co se řeší, a to je to asi nejzajímavější, že ona vlastně, proč si stěžuje na Babiše, který je debil kvůli tomu, že prostě podělal tu situaci s koronavirem a my to teďka všichni musíme odníst. Když ona má sama taky tu zodpovědnost, protože je v té vládě, tak jestli má jako právo to takhle tohle říct, jo. A já si myslím, že jako by celkem jo, protože víme to, že tahle vláda, že to není tým, že to nejsou kamarádi, který by prostě všech táhli za jeden pro vás. Spíš je to koaliční vláda,
takový snatek z rozumu, kde to hodně skřípe, a zároveň víme to, že Babiš prostě tu vládu válcuje, že si tam prosazuje svoje věci, že tam prostě křičí prostě na ty ministry, o tom je spousta zkazků už z minulý vlády, tak i z týhletý. Takže tam vlastně nevládnou vůbec žádný jako hezký vztahy. A takže každý si nakonec asi skončí na tom svým písečku. Samozřejmě to není správně pro nás, pro náš stát, ale prostě takhle to tam jako funguje. A ona z mýho pohledu, ona si ty svý jako povinnosti relativně plní. Ona není minister zdravotnictví ani průmyslu a obchodu, aby řešila ekonomické opatření, aby řešila zdravotní opatření. Nebyla ten, kdo řekl Vojtěchovi, ať zruší nějaké opatření, že se nebudou vyhlašovat roušky. Tohle je jako dost autoritativně řeší Babiš. Ona ty svoje části za mě celkem jako plní. Já nevím vlastně, jak moc kvalitně, nejsem na to tolik kompetentní, ale třeba program Antivirus, který vznikl od ní, a přechází má přijít do kurzarbeitu, tak to je něco, co se vlastně chválí jak od lidí samotných, tak i od odborníků, že ten antivirus fakt zafungoval dobře. A to samý ten kurzarbeit, co se teďka chystá, tak vlastně už je nějak jako připravený, už se o něm bude diskutovat, je vůči němu jsou nějaký výtky a kritika, ale je to spíš o detailech a o tom, jak se to bude implementovat a jestli to má být na 2 roky, na rok, jak se to bude hlídat. Ale jako ten rámec je asi celkem dobrý, když si vedle toho postavím třeba stavební zákon od Dostálový, který je prostě mnohem víc kritizovaný, který se asi jako ani neschválí v tomhle volebním období a je na tom vlastně mnohem hůř a je to jediný, co od té Dostálovy vím, že vzešlo, ještě kromě 2 miliard prostě na propagaci českého turismu, který už taky nebude. Jo, takže v tomhle ohledu ta Maláčová funguje docela dobře. A nebo i tu blbou reformu důchodu nějakým způsobem představila nějaký koncept, který by měl být diskuzi. A taky mám pocit, že jí to bylo zatlačený spíš ze strany té vlády, ze strany Babiše, než že ona by se na to jako nějakým způsobem vykašlala. Nemá sílu na to, aby to prosadila. Její strana v té koalici nemá takovou sílu. Což je taky problém, ale prostě ona svoje věci jako svoje úkoly tak nějak plní, takže zas takovou jako zodpovědnost za to, že se nějaké opatření nezavedly brzo, zas takovou jako nemá. Tohle bych jí prostě nevyčítal. Tak to bylo k tý Maláčový, že to teda řekla a nějaké věci kolem toho, mý názory na to. Teďka spíš k tomu, jestli to ta Česká televize měla odvysílat, jestli to 168 hodin měli takhle odvysílat. A jak jsem už řekl na začátku, já si myslím, že jo, že to je prostě správně a z obecného hlediska. Vůbec mi nevadí, že tohle dělají dlouhodobě. Ty politici to naopak taky už dávno vědějí, že to ta 168 takhle dělá, takže by se měli třeba hlídat, nebo naopak se hlídat nechtějí, to je otázka, jo. Prostě z tohohle hlediska mi to nevadí a myslím si, že to je správně. Ten problém totiž velký, který tady vidím, je to, že v té politice a přesto i v těch médiích chybí prostě otevřenost, upřímnost, autenticita, už jsem o tom mluvil. Naopak ty politici mluvějí, dřív jsem o tom mluvil ve videích, naopak ty politici mluvějí prostě v takových frázích, takových jako naučených, jako v takový divnomluvě. Je to prostě takový mediální divadlo, který prostě všichni tak nějak tušíme, že to je prostě falešný. I sám Babiš si to dal jednu dobu do kampaní, takový to bla bla bla, že politici jenom jako plácají, ale vlastně dělá to i on sám, nebo jeho vláda to dělá taky. A je to prostě takovýhle divadlo. Mají ho hrát i ty novináři s těma politikama. Doteď to s nima teda hráli, hrajou. Je to nějaká novinářská etika, nějaká zvyklost. A že to s nima jakoby hrajou. Jo? Takový to, že občas vidíme, že ten politik se nějak vyjadřuje do televize, nepovede se mu to, tak řekne ještě jednou. Jo? To jsou zase takovýhle off-record záznamy nebo zákulisní. A já si myslím, že by to ty novináři prostě s těma politikama hrát neměli. Nevím, do jak velký míry. Ale už tím, že tohle dělá těch 168 hodin, tak si myslím, že to je prostě na správné cestě. Protože když oni s nima to divadlo hrajou, tak vlastně ty média jsou spíš na straně těch politiků a ne těch diváků. Protože já si myslím, že v zájmu diváka je, aby tam ta faleš nebyla, aby tam nebyly ty fráze, ale aby ta politika byla prostě mnohem jako skutečnější a ty vyjádření byly prostě mnohem víc k věci, než prostě na takovýhle plácání. To se projevuje i na tiskových konferencích, kde padají prostě zase takové generické otázky. Už se to zase taky lepší, taky se někdo dokáže zeptat trochu víc jako lidsky něco, jako Bartoníček z Aktuální.cz, víš ta poslední tiskovka s Babišem. Jo, ale prostě ať ty novináři nehrajou to divadlo s těma politikama. Ať jsou víc jako na naší straně. To je přesně ten důvod, proč ta Maláčová to třeba těm novinářům řekla. Protože oni už mají dlouhodobě mezi sebou takovýhle vztah, jo? Že se těm novinářům může říct něco víc, protože oni to pak jako nezveřejnějí. Ale proč by to neměli zveřejňovat? Kde to je jako daný? To je nějaká zvyklost a já bych ji prostě zrušil. Mám tady další dva příklady zase takovýhle falešnosti, která se vlastně v těch médiích teďka ukazuje.
A za mě, a já s tom mám vždycky dobrý pocit, když zůstanem u toho, u těch 168 hodin. Tam je ještě vlastně poslední video na konci. Ono tam občas chybí se nebo služku. Tak je těžký se na to. A to neříkáme, protože jsi ministr. No vím. Po šestým pokusu to přijde. Ty řeknu 1000 místo 10 řvete hned. Ale nemůžete mu to čtecí zařízení pustit rychle. Jak se to No a tam jsme právě teda viděli v tom videu, co se dělo předtím, než Primula natočil ten svůj projev, který měl prostě napsaný, to se taky řeší, jestli to byl jeho projev, nebyl, vys moje minulý video. A tam je vidět, co se dělo prostě před tím natáčením. Ty doktoři, ty ředitele těch nemocnic, tři z nich, myslím, tam byly bez té roušky sundaný, včetně toho Ludvíka, který jsem kritizoval v minulém videu, ředitele Motole. Tak prostě oni tam byli v téhle skupině, víc než 6 lidí, měli by mít prostě roušku, přestáli vedle sebe, ale oni si ji tam prostě sundají a nemají. I ten Primula jí měl, takže prostě taky zas na nás hrajou oni tohleto divadlo. Podobně, když byla tehdy ta diskuze na televizi Nova, to taky proběhlo novinama trochu, já jsem to sám taky viděl, protože jsem viděl ten záznam z toho, teď ten záznam už to je, myslím, vystřihlý z toho záznamu. Předvolební diskuze na TV Nova před krajskými volbama, kde byl Babiš a Fiala, prostě všichni předsedové stran. A je tam právě ta pasáž, kdy byla přestávka, a ty lídři těch stran si všichni sundali ty respirátory a bavili se tam. Babiš si ho taky sundal, seděl sám teda u stolu, tak dobře. Ale ty ostatní tam stáli v kroužku a bavili se. Tak samozřejmě opatření jsou v pohodě v rámci toho vysílání nebo v tom studiu. Ty lidi nějak, myslím, ty roušky mít nemusí, jo. Když udržují nějaký vzdálenosti asi, ale oni tam stáli prostě v kroužku a bavili se takhle. Vyhrál tohle Ivan Bartoš z Pirátů, který za prvý odešel na záchod asi. A vrátil se s tím respirátorem a celou dobu ho měl, že tam si ho nesundal, takže on sám má právo i kritizovat i ostatní. Ale zase na nás ty politici hrajou nějaký to divadlo. Ale prostě když to ty lidi vidějí potom, vidějí to ať v těch 168 hodinách, nebo to vidějí takhle na té televizi Nova, tak prostě v tu chvíli jako vidějí, že to je prostě takováhle faleš a mě to taky vadí. Ať se ty politici, pak tam klesá prostě ta důvěra, teďka té vládě už se prakticky lidi nedůvěřují i s těma opatřeníma. Protože máme politiky, který hrajou tohle divadlo, pak si to sundají mimo záběr. Nebo Zeman, který za každou cenu chce udělat prostě 28. října tu slavnost těma vyznamenání. Takže prostě já chci pryč tuhle tu faleš, aby tady prostě nebyla. Celý tenhle ten off record, že se něco nahrává off record a pak se to nezveřejňuje, tak je prostě podle mě takový mýtus. Je to prostě nějaká modla, který jako teďka se věří, ale podle mě je to špatně. Ať jsou ty politici prostě autentický a média, ať s nima nehrajou prostě tuhletu hru, protože tím jsou víc na straně těch politiků a ne na straně nás diváků a podle mě my nechcem tu faleš, já ji určitě nechci. Chci, aby to bylo prostě co nejvíc skutečný, tak jako nemusí se, jsou věci, které se říkají třeba v soukromí nebo tak, jo. Ale prostě, když už ty politici řeknou, tak to podle mě máme právo vidět. Už kvůli tomu, že jsou to prostě takhle veřejný osoby a týká se to i rozhodování o našem prostě životě. Protože celý tohle vede k tomu, když tam necháme tuhle tu faleš, a ty politici budou formulovat v těchto frázích a budou na nás hrát tuto hru, tak to vede k tomu, že lidi prostě nebudou tu politiku mít rádi a v takové situaci teď jsme, prostě spousta lidí tu politiku neřeší, že je vůbec nezajímá, protože vědí, že stejně jako ta politika je prostě takovýhle svinstvo, že jejich hlas nic neovlivní, protože vědí, že ty politici se chovají prostě takhle falešně. A nebo buď tu politiku neřeší, anebo se obrátí k nesystémovým různým stranám, takovým těm protestním, jako je SPD, že jo, nebo třeba Trikolora. Protože tam ty jejich lídři aspoň mluví nějak jako autenticky. Já si teda myslím zrovna, že Okamura a Klaus, tak oni mluví tak jako nekorektně, jako, že to je jejich program. Protože vědí, že na to ty lidi slyšej. Jo. Že nevím, jestli fakt takovýhle skutečně jsou. Jo. Ale prostě pak ty lidi, když vidí, že se někdo takhle aspoň vyjadřuje, aspoň jako nekorektně, tak to se jim líbí. Máme takovýho Zemana, byl takový Kubera. A najednou tyhle ty politiky jako uznáváme, že jsou prostě nějakým způsobem jako retoricky zdatný, a že jsou to dobrý politici, protože i skrz tu jejich autentičnost vyniká ta jejich osobnost. Jo. Pak jsou lidi, kteří mluví neustále prostě v nějakých frázích, jako Pekarová Adamová z TOP 09. To mě s tímhle tím strašně vytáčí, proto se na ní nekoukám na žádný rozhovory s ní, protože to je prostě úplně největší povrchnost, co jsem jako viděl. To jsou furt jenom takovýhle prostě fráze.
Tak možná si to fakt myslí, ale nevím, já jí to vůbec prostě nevěřím. Jo. A zase, ty média tím pádem by tohle, neměli tuhle hru hrát. Teď jsou média prostě v krizi. Lidi jim nevěří, ale podle mě jim nevěří přesně kvůli tomuhle, protože taky za prvý hrajou to divadlo s těma politikama a pak hrajou teda i svoje divadla, ty média, jo, že nejsou otevřený v tom, jaký prosazují třeba názory, jo, a hrajou si na něco, co nejsou. Jo, ale podle mě, pokud ty média mají být na naší straně, tak mají být jako proti těm politikům a nemají hrát s nima tyhle ty prostě divadla. Tak, takže to je, tohle je ten můj názor na to, jo. Doufám, že to 168 pořad, že 168 hodin, že to ustojí a že bude tyhle věci dělat dál. A budu to dělat pak i taky další novináři. Tak jo, to bude ode mě všechno. Já jsem k tomu měl ještě nějaký, ještě další poznámky jako na závěr, který jsem teďka točil, ale nakonec jsem zjistil, že už se jenom opakuju. Takže to nechám, jak to je. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, jestli mají novináři právo tohle zveřejňovat, protože si nemyslím, že se mnou budou všichni souhlasit. Napište mi, jestli Maláčová má právo říkat, že Babiš něco pokazil, když ona má taky zodpovědnost v té vládě. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Taky platí, že mě můžete sledovat na Facebooku, kde píšu o tom, proč netočím. Můžete mě sledovat na Twitteru, kde jsem docela dost aktivní. Vyjadřoval jsem se tam k tomuhle, nejen jsem odpovídal někde na nějaký komentář. A stejně tak, pokud mě nechcete sledovat na YouTube, a protože tady zase moc jako do toho videa nedávám víc než to, co říkám, tak mě můžete sledovat i na podcastových aplikacích, protože to dávám i jako podcasty na Spotify a Apple Podcast. Takže to už je opravdu všechno. Díky za dokoukání, doposlechnutí a uvidíme se nebo uslyšíme dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Ten hlavní důvod, proč jsem to nakonec natočil, je, protože jsem to anoncoval na Facebooku a hned to tam lidi lajkovali, a teď, takže už to nemůžu prostě vzdát, jo. Ale bojoval jsem s tím videem tolik, že kdybych to, tohle už se mi stalo víckrát a pak to dopadlo tak, že jsem to video prostě netočil. Ale tím, že jsem to nikomu neřekl, tak to nikoho nemuselo mrzet, no, ale teď už jsem to ohlásil, tak jsem to natočit musel, ale myslím si, že to nakonec vyjde. Včetně toho ustřihnutí mýho závěru, který jsem tam měl, a nakonec jsem ho zrušil úplně. No nic, tak dejte vědět. Čau.